Dnešním hostem Škoda olympijských jízd je výborná plavkyně, motýlkářka Lucka Svěcená. Lucko, ahoj. Ahoj. Lucko, ty máš dneska takový zajímavý den. Hodně toho natáčíš už od rána. Jak si zvykáš na kamery? Tak to je pro mě vždycky velký problém. Vždycky jsem se tomu snažila vyhýbat, ale tak postupem času je to čím dál tím lepší a lepší, takže snažím se. Jakože se ti daří se jim vyhýbat, anebo už? Ne, už si zvykat. No, jednoduchý lék na to je plavej pomalej, pak se o tebe nikdo nebude zajímat. Tak to já zrovna nechci. Aha. No, takže ti doporučím, aby jsi si na ně zvykla. V našem autě jsou celkem 4. Dneska jich asi zažiješ ještě daleko více. Super. Ty plaveš 50 metrů a 100 metrů, ano. Motýlka. Proč tak krátký tratě? Vyhovujou mi, jsou tak akorát. Ta, hlavně ta stovka, to je pro mě ta nejdůležitější, protože je to olympijská disciplína. A prostě už od malička jsem prostě byla taková ta, že vystřelí, ale nevydrží. Teďkon ten motýl, zase nevím, kdo to sledujete, nebo kdo jste si vyzkoušel motýlka, je takový styl, že pro běžnou populaci je to na smrt. Utopíte se, neskoušíte to. Proč motýlek? Ten přelom 13-14 let, mý trenér jen tak z ničeho nic přihlásil na závody motýlka a zaplaval jsem hodně slušný čas. A právě, že už pak i na EOFu jsem se chtěla nominovat znakem, ale vyšel na mě motýlek, takže od té doby už jsem motýlkářka. Jak moc ti teď komplikuje život to, že se o tebe zajímají média? Tak, já se to snažím trošku ignorovat, hlavně před velkýma soutěžema, aby mě to nerozhodilo. Ale jinak si myslím, že jsem se na to v celku rychle zvykla. Unavuje tě víc trénink v bazénu, anebo mluvit na kameru? Tak, na plavání jsem zvykla, takže asi nejspíš to mluvení na kameru. Jde ti to skvěle. Je, děkuji. Já jsem narážel ještě na jednu věc, která se skrývá za úspěchem plavání. A to je jídelníček Michaela Phelpse. Michael Phelps údajně sní 12 000 kalorií denně. Kolik kalorií denně sní Lucka? Já nevím, nepočítám to, ale prostě když mám hlad, tak se najím. No, počkej, když mám hlad, tak se najím. Ten Michael Phelps nemůže být hladový a pořád to do sebe tlačí, aby jel. Tak on má porce jako já za celý den, že jo? No, to asi jo. No. Myslíš, že bys tam měla trošku přitlačit? Tak jako je pravda, že od dubna jsem k tomu jídlu neměla úplně, jakože měla jsem k tomu takový odpor, že jsem k jídlu neměla chuť vůbec. Lucko, my ti děkujeme za návštěvu, za tvůj čas. Doufám, že jsme tě moc neznervoznili kamerama. Šlo ti to výborně. A ti to ještě lepší v bazénu. Děkuji. Čau.